Já vám přeju krásný den a sedím tady na sluníčku, zpívají ptáčci a už opravdu jde cítit jaro. Já bych ráda tohle videjko nahrála jako reakci na vaše reakce na moje nové video. Protože je úžasný vidět, jak každý z nás si tvoříme ten svůj svět, jak každý z nás si to tvoří po svém, protože já čím dál víc vnímám a uvědomuju si, že každý si vytváříme tu svoji realitu, že jsme přišli z lásky, z té čisté esence bytí a všechno to, co jsme do sebe nasáli, to žijeme. A že si můžeme rozhodnout o tom, jak to budeme žít dál, ten život. A já jsem se rozhodla si ho dál žít už bez propadů a odprožívání negativního a tak dále. Protože tahle možnost se mi zde naskytla a já jsem z toho měla velkou radost, když jsem si to takhle prožila. A když jsem tvořila to léčivé videjko nové na tohle téma. A přichází mě vaše reakce, někdo vlastně si dál vybírá to odprožívání, to, že to k tomu životu patří, že to je ta dokonalost, že se učí skrze ty negativní věci a chce si ještě prožívat. Většina z vás, teda, co mi napsala, tak se vám ulevilo, že už si můžete rovnou dát to hezký, že už vás to nebaví, třeba těch 10-15 let si pořád něco odprožívat, jenom pozorovat a nedělat žádný úkon dál. My jsme měli včera krásné oživení a jedna paní, která byla na setkání v Leči, říkala, že už z depresí došla do toho nic, do toho prožitku toho nic. A že je to úžasný vlastně nemít ty deprese, ale že být v tom nic je krásný. Že vlastně jenom je a je jí v tom vlastně hezky, je to takový neutrální. A já bych ráda podotkla, abyste si uvědomili, že vy rozhodujete, co bude dál z toho nic, protože zase my o tom rozhodujeme, jestli chceme dál něco, jestli si přejeme, aby z tady tého nic, které je živoucí, vyvstalo něco. Takže si znovu dovolujeme, aby třeba se objevila nějaká činnost už, která mě bude naplňovat, nebo něco nového, co se mnou souzní, co mě naplňuje. Takže jenom to uvědomění toho, že si to můžu dát dál, že já si to volím, já si o tom rozhoduju, jak to vlastně budu mít. A když jsem si uvědomila, že si tu realitu takhle tvořím a že si můžu vytvořit cokoliv, tak se v tom teďka vyžívám. Tak se v tom vyžívám a uvědomuji si, že když přijde něco, co se mi nelíbí, tak nemusím to nálepkovat, jakože je to ještě nějaké odprožívání a léčení a tak dále. Ale můžu tuhle fázi celou přeskočit a říct si, dobře, tak co tady máš, božství, pro mě? Místo tady tohodle negativního, co tady pro mě máš? Dej mi to hned prožít. Co tady místo toho je hned? Teď a tady, protože ono je to všechno hned teď a tady. A paní se taky velmi na oživení ulevilo, protože říkala, že je to úžasný, že už to negativní nemusí jenom pozorovat, nemusí to analyzovat, nálepkovat, ale že si místo toho může dát vlastně z té sféry toho božství vlastně pro sebe to naplňující. Tak co tady máš místo tady tohodle pro mě, prostě toho úžasného, naplňujícího. Takže to mě baví, to je ta moje cesta, kterou takhle jdu od začátku. A jsem moc ráda, že se mi ještě ukázala tahle možnost, kterou jsem ještě nežila plně, teď už ji plně žiju. A funguje to okamžitě, vidím to i na chování Tadeáška, je to nádherný. A jenom takový příklad, já jsem se probudila včera, to bylo ráno, a zrovna v ten okamžik, když jsem se probudila a otevřela jsem oči, tak projížděl kolem naší ložnice kočár s koňma bílejma, který tady takhle jezdí sem tam. A většinou jsem se zatím honila, abych je viděla rychle k oknu. A teď jenom sotva otevřu oči ráno, se probudím a jede kočár. No, takže to se mi teď děje ještě víc, po tom, co jsem si to takhle dovolila. A
je to opravdu na vás. Je to na vás, jak se k tomu postavíte, co si dovolíte. Můžete mi psát obhajovací maily, proč to špatný je dobrý a že to ještě potřebujete a že co pak budete teda dělat, až to nebude, to utrpení. No já si to teda užívám, jo. Já jako právě mě o to víc baví tvořit a baví mě si to užívat, tu radost a chodit na procházky a užívat si ten život. Takže je to na vás. Je to na každém z nás a já respektuju rozhodnutí každého. A je to super, že teď poprvé vlastně se mi děje to, že i s tím nesouhlasíte a že máte ten svůj svět, tak jak si ho chcete ponechat, tak si ho tak ponechejte, je to v pořádku, každý sem chodíme žít to svoje. Já vás pouze inspiruju, dávám ty možnosti, jak to můžete mít. To je to, co mě baví, přinášet tu inspiraci ze sféry bytí, jak to může být prostě v těch zdánlivých nemožnostech, jak to tady může být možné a krásné. A velmi mě to naplňuje, to takhle předávat i vám, takže je to na vás, jak to budete mít. Takže vám přeju krásné dny a vybírejte tak, v čem vám je hezky.